míč na Štěpanovského. A pozor, to je obrovská chyba od Mare. Štěpanovský je blízko gólu a otvírá skóre tohoto zápasu. Radim Otmar tam při výběhu pod klouzou a Petr Štěpanovský měl otevřenou bránu. Tohle je dobrý balón, obrovská šance, Štěpanovský gól. Tohle se Zbrojovce povedlo. Štěpanovský byl ve skvělém náběhu. Míč na kolínko a gól. Zavřel střelec dnešního podvečera Petr Štěpanovský.